lidský části těla, nějaký kosti, ale neudělal to jako každý normální chtěl, že prostě tam stojí kostlivec, ne. Tady ten tam hodil podlícího kostlivce ve stejné póze, jako je legendární, namaluj mě jako jednu z těch francouzských dívek. Jeperu, že jsem taky na další vada, i když jsou prázdniny, tak se dneska můžeme podívat na trošku školní téma, připomeneme si, jak učitelé dokážou být někdy i celkem fajn, hodný a tedy podíváme se na učitele, který byste chtěli mít, na nejlepší učitele na světě, na jejich věci, které udělali. Snad se vám to bude líbit, nijak vás nechci strašit ze školy, nebo takovýho, nebojte se. Každopádně, pokud byste chtěli pokračování, podívat se na nějaký další téma s učitelema, třeba na nejhorší učitele, můžete nechat like, pojďte ve 30 lajků, začneme něco podobného, co nejdřív. Každopádně, teďka už se podle mě usaďte. První frajer učitel je tady, který dělá plamenomet domácí, no, školní plamenomet, tady k tomu nápis. Takže dneska do třídy prostě vletěla vosa a seděla nahoře prostě na stropě. A místo toho, aby jenom, aby někdo vzal pravítko nebo knížku nebo něco, aby jí pleskl, tak místo toho můj učitel zapálil, prostě udělal tady, vzal voňavku, nějaký spray, tady nějaký zapalovač a prostě ji upálil. Což jako chudák vosa, ale zároveň, kdyby tam byl někdo s alergií nebo tak ano, bodl, nebo to bylo velký špatný, takže jo, on se o ní postaral 100% sám, rychle, pohotově a ještě cokoliv, co je jiného ve škole, prostě nějaký vytrhnutí z toho, co se tam děje normálně, nějaký vytrhnutí ze stereotypu, jako třeba plamenomet, tak to je velice good, takže cením tohoto učitele, ok, jdeme dál. Další frajer je, že náš tělocvikář, učitel na tělocvik prostě, takticky prostě vymyslel, jak sejmout míč, když se někde zasekne nahoře. Nám se to stávalo u basketu, že jo, jak je ten koš, prostě jak na té stěně, jak je ten koš, tak tam se zasekával míče, tady dokonce až na stropě, takže ten učitel má tady nějaký luk a tím lukem, nevím, snad ho neprobodne, tak prostě tím lukem střelí do toho míče a on se odrazí a spadne dolů zpátky. To je velice kreativní cesta a jo, opět učí něco nového. Ty studenty, kurde na ten student, ale kolik mu je, vypadá opět dospělé, už by to fenomenální, jdeme dál. O, to je hezký, že tady, že týpeček u mě při dějepisu usnul ve třídě a můj učitel zastavil hodinu, lehl si na zem a zavázal mu kaničky, místo toho, aby mu dal poznámku a ještě ho zbudil nebo tak mu jenom zavázal kaničky a potom pokračovala hodina. Koukejte, tady je učitel, to je moc hezký, to je srdíčko do komentářů pro učitele, podle mě si zaslouží, ok, jdeme dál. Další obrázek je prostě jenom učitel, který má malovací skills, tady je Bender, tady je Zoidberg se jmenuje, ano, mi to úplně vypadlo a prostě Bender nechce, aby to někdo mazal, takže dělá zlý obličeje, ksichty a nikdo to nesmaže, takže cool. Kolik je tam? 8:45, už by měla začínat hodina, no to je jedno, hlavně, že tam je ta malůvka, že jo, má lidi to fotí při hodině v pohodě, ok, další obrázek je, že učitelé mi vzali telefon, ale vrátil mi ho takhle, že prostě jí zabavili telefon, že jí telefonovala při, protože dělala blbosti při hodině, oni ho vzali, nějaký učitel ho vzal, ale vrátili ho tak, že se tam vyfotili a hodili se na tapetu s kamarádama. To je moc pěkný gesto od nich, ok, rozhodně bude veselější o trošku aspoň, když už prostě neměla chvilku svůj telefon, tak aspoň ho jeho vrátí v takovém krásném stavu, takže frajeři učitelé, ano, jdeme dál. Tohle to jsou teda starý mýmy, ale tu to je nástěnka, nebo ne nástěnka, to je lednice, co má v kabinetu jeden učitel a tam jsou samý mýmy, tady je, že jo, s Futurami, tady je Jackie Chan, Skeleton mým, tady je hlášení se mým, tady to je Aragorn, pokud se nepletu mým, další, ještě, tady to je starý face, jako byl troll face, tak prostě tu je ten jeden z prvních mýmů, panebož, tady je to malý dítě, tady je facepalm, tu je ten frajer, to je ta kočka, o, to je Grumpy Cat, velice pěkná lednice, spousta mýmů, takže kdokoliv přijde prostě za tím učitelem do kabinetu, tak se nenudí, když musí na něco čekat, což je velice cool a každý by to chtěl určitě. OK, jdeme dál. Tuhle ten učitel je prostě ví, na čem je, takhle. Ví, na čem je. Tady víš, že tvůj učitel bere jeho práci seriózně, když jeho tričko říká tohle a tady, že tři důvody, proč být učitel je červen, červenec a srpen. No, u nás v Česku jenom červenec a srpen, jakoby prázdniny, ale má pravdu asi. Jakoby, nemáte si žádný jiný skoro žádný jiný job, jiná práce, nemá dva měsíce volna. To je úplně parádní. Můžete jít kam chcete a tada. Další věc je teda to, jak to je placený, to být učitel, ale máš furt dva měsíce volna, takže on ví prostě, on ví. Ví je vidět, že je učitel, ok, další. Tu ten frajer, nebo dokonce dva frajeři, tu ten má nějaký pěkný převlek a to je normálně ročenka, tu je focení se na konci roku, co dostane potom každý žák jako na památku, tak tu ty učitelé se rozhodli, že chtějí být zapamatovaný takhle. Tu ten dělá nějaký flick, prostě dělá nějaký brikule, dělá nějaký blbosti, otáčí se a tu ten si prostě vzal převlek rovnou. Proč ne? Seriózní učitelé nejsou lepší učitelé než tu ty, ok? Jdeme dál. Oh, kam se hrabe asi Bender a Zoidberg? Tohle to je Nicolas Cage a je to jako pozdrav pro lidi, co přijdou do třídy na dobrý ráno. Tady máte, že Nikola,
Nicolas Cage říká: dobré ráno, to je fakt hodně pěkný. Nejsem, jak dlouho to trvalo udělat, že jo, fixou na takovouhle tabuli. Podle mě třeba tak hodinu určitě. Já se v tom vůbec nevěznám, ale jako třeba to oko a ta puksa jsou strašně moc dobře do detailů vystínovaný, takže dost možná, že je víc než hodinu. No, můžete napsat do komentářů, kdy myslíte, že to bylo, protože já se v tom vůbec nevěznám, no to je jedno. Jdeme dál. Tady je post na Facebooku, že přišel jsem do třídy o 10 minut později. Pozdní příchod, můj bože. A učitel zastavil hodinu a zeptal se mě, proč jsem přišel pozdě. Klasika, že řekl jsem mu, že jsem poslouchal Bohemian Rhapsody prostě od Queenu v rádiu a nemohl jsem prostě odejít z auta od takový luxusní písničky, jako je Tuleta. On řekl, on prostě, že jenom zakýval hlavou, pochopil to prostě a pokračoval v hodině a nedával žádnou poznámku nic takového. Velký frajer, OK. Cením všechny, co cení Queeny. Velice dobrý učitel a dal bych mu jedničku za učení do notýsku. OK, jdeme dál. Tady ten učitel na přírodovědu, no přírodopis, tak, že jo, rozdal normálně úkol, že popiš lidský části těla nějaký kosti, ale neudělal to jako každý normální učitel, že prostě tam stojí kostlivec, ne. Tady ten tam hodil pozujícího kostlivce ve stejné póze, jako je legendární, namaluj mě jako jednu z těch francouzských dívek, tak tady je, že popiš mě jako jednu z těch francouzských dívek a tady máte ty čárky, na který máš napsat prostě kam to ukazuje. Jo, to je parádní, kež by se taky vyplňoval, že jo. Další věc. A tady je, že myslím si, že jsem si vedl dobře, ale jestli ne, doufám, že tuhle ta malůvka ninja medvěda mi pomůže, abych získal nějaký body. Tohle je super úžasný ninja medvěd. Tady ho vidíte, má dokonce nějakou zbraň. Můj bože, opatrně. A tady učitel napsal, že bohužel tvůj ninja potřebuje ještě nějaký trénování, plus ty potřebuješ se trochu víc naučit. A tady to je reálný ninja, tady je šipka a tady nic není vidět, protože logicky ninjové jsou tajný, jen měli by vidět, jsou trochu neviditelný, takže tady je od učitele namalovaný. Tady ten chudák medvěd je ještě viditelný, bude muset trénovat, je to pravda. A doufám ale, že nepropadl ten žák, který namaloval toho medvěda, OK? Doufám, že ne, ale dobrý point, dobrá životní lekce od učitele, OK, jdeme dál. Tady ten týpek v testu měl 52 bodů z 53, což jakoby skoro je 100%, že jo, takže tady učitel jenom se spočítal body, dal známku a namaloval tady meme frajera, že so close. Koukujte na to, jakou práci si dal na jednom testu ten učitel. Tuhle to prostě ceníš a poznáš, že ten učitel má rád svoji práci, když si dá tolik času na jednom jediném testu, aby tam namaloval takovýho frajera. OK, jdeme dál. To je taky mimochodem, že jo, meme formát, no to je jedno, jdeme dál. Další malůvky, já vím, že máte rádi, OK. Tady je ninja, který chrání tuhle ten test, tuhle ty odpovědi, aby byly zakřížkovaný špatně. Tady vidíte ninju, opět viditelnýho, s nožem. Bohužel, učitel je velký level tuhle tom už a tady, že nakreslil učitel, že tuhle to je kouzelník, který na tebe dá kouzlo, protože si prostě to vypočítal, se tady zapomněl na znamínko a bohužel kouzelník větší než ninja zatím, hlavně když je modrou propiskou, že jo, nechám, proč ten učitel má modrou propisku, a to je jedno, vždycky mám mít červenou, ale jo, bohužel dostal totální outplay, 200 IQ, učitel se s ním vypořádal s tím ninjou, musíme vymyslet něco lepšího než ninja, máte něco lepšího než ninja? Můžete napsat do komentářů, jestli používáte něco, co vám reálně pomáhá ochránit testy. Co jsme ještě používali? Já jsem používal delfína občas a ještě něco? Přemýšlím. Vyrádou byste používali něco lepšího a fungovalo vám to? Můžete napsat do komentářů. Děkuju. OK, další věc. Je tuhle ten učitel, který je fakt mega frajer. Tuhle ten frajer umí ručně namalovat celou mapu USA se všema státama. Koukujte na to úplně přesně i s hranicema, což jako je tam kolik, 50 něco. Fakt teďko se omlouvám, že to nevím, OK, vypadáme jako totální hlupáček, každopádně jo, dá se to vygooglit, ale nakreslit z paměti od ruky, bez žádný předlohy, takhle přesně, mapu USA je fakt extrémně super schopnost, protože já sám nezvládnu nakreslit ani Českou republiku, přesně, a to je mnohem menší a nemá tam žádný hranice než jenom kolem, takže jo, lehký potlesk pro toho učitele, určitě schytá nějaký potlesk, OK. A jako poslední obrázek pro dnešní video, pro nejlepší učitele, mám tady tohle. A jo, to je prostě ochrana učitele na informatice, prostě abyste dávali pozor, jinak vás sejme sekerou, no. To je family friendly content tuhleto, velice. YouTube nedávej vždy dolárek, prosím, děkuju. OK, to je takový jemný vtípeček o toho učitele, ale je vždycky super, když ty učitele umí s těma novýma technologiemi, jako jsou telefony, projektory, počítači atd. A on tady ví, jak hromadně nastavit profilovku všem a dokonce
udělat ty pěkný mím, použít to docela správně, udělat hezký fond, no obrázek vypadá dobře, nevypadá jak zmalování, dávám tomu like, ano, tu učitelé si zaslouží jeden velký like ode mě. Pokud se vám video líbilo, můžete ho tady nechat taky, budu pět 30 lajků, začneme pokračování nějakého dílu speciálů pro učitele, pokud budete chtít, nebo můžete udělat nějaký speciály pro studenty. Můžete napsat do komentářů a já se na to podívám, snad něco na internetu najdu, ok. Každopádně ještě jednou, pokud se vám líbilo, můžete nechat like, dejte tačky, odběr na kanál, můžete nemát, je plán začítko, odbírat, oni jsou teklo. Tak teď můžete říct dalším kamarádům, kamarádka něco společně a mrknou na ně společně na tvoje frajery. Každopádně, pokud byste chtěli vidět více mě, více kontentu ode mě, můžete přijít na Twitch, Tyrno, Cancerady, každý den streamujeme 8 hodin, 18 plus content, Diamond plus gameplay, nejlepší Vladimír, League of Legends na světě. Ano, ano. A jo, moc krát ještě jednou děkuju, že jste se dívali na brzo za pár hodin u našeho videa, snad budu potěšit, mějte se zatím krásně a na sklep.